čau lidi u mýho prvního videa a chtěl bych jako docela vám říct, že budu rozdávat podpisy, mám je tady a takový šátek Big Shock, všechno mám tady. Tady je ten šátek Big Shock. Teď jdeme na ty podpisy, tady je Steak i s podpisem, hele jo. Gabriel i s podpisem. Matt Bros i s podpisem. Pedrouš i s podpisem. A Šupaholik Nikol i s podpisem. A no, dneska jsem si koupil. A je to na a tak trošku natáčím kvůli tomu, že si dal takovou jmenovku a budu si to vždycky dělat takhle, kdybych někam šel, tak ať někdo takhle osloví, že jo, jak se jmenuju. A když toto video, tak s tím počítám. Já to obejít, jak jste mluví. Budeme střídat. Mami, budeme se střídat. Já jsem střídat. No ty jsi zkazila sama. Ne, dívej, já ráno, ty odpoledne a je můj nebo tvůj? A ten daleček. Jen to video nejvědět. Je můj nebo tvůj ten pes? Máš? Co? Váš? Náš. Děláš se prdel, vy si tady večer služ pěstí, Jankáči. A směj se jak chceš, to myslím vážně. Čím ty milí youtubeři, jako ten frajer Agros. Ani s vlastním psem se nejde do vychcat. Teď slyšíte, jaký Agros je. Jako moje maminka. Jste nezájem, dotoč to a vypadni s ním. Tady jenom to objedeš jako já. To je 2 vteřiny. 2 vteřiny. To ti nezabije. 3 dny, poslouchej, 3 dny jsi chodil po koupalištích, vole. 3 dny jsem s ním chodila ven já. Věřila na tobě, kámo. Ty vole. A to se říká Agros. Tak asi pro tady to video by to bylo všechno. Mějte se krásně. Vrát tepení plyn. A čus.